Dobrý den, zdravím vás u nového videa, které bude malinko netypické. Víte, že většinou videa natáčím sám a málo kdy s někým. Ale dnes jsem vyrazil z Brna, skoro, no, nebudu to ani specifikovat, prostě jel jsem kousek z Brna, abych mohl natočit rozhovor s člověkem, který má něco společného s mým případem. Celé je to o tom, že stále dostávám výzvy, proč neřeknu něco k mé kauze, proč nemám už rozjetou obnovu řízení. Často se mě ptáte na to, jak je možné, že se starám o všechno okolo a nestarám se o svůj případ. Tak k tomuhle tomu já si ještě trošku vyjádřím, ale teď mi dovolte, abych vám představil člověka, který vám něco malinko řekne, co se týká právě mého případu. Dobrý den. Dobrý den, jmenuji se Jan Ulik a strávil jsem svýho času nějakou dobu ve vězeňské nemocnici a pak krátce, když jsem se setkal s Vojtou Pokošem. Pane Uliku, super. Já to nechci do toho skákat, víte, oni mě zase ty lidi napadnou, že vám do toho mluvím a tak dál, ale já jenom ještě řeknu pár slov, než budete pokračovat. Podstata věci je v tom, že pan Ulik, když byl mladý kluk, tak občas dělal taky nějaké nezákonné věci, ale zdůrazníme, že nikdy nic takového, co by mělo násilný charakter, nikdy neudělal nikomu nic neprovedl, ale dostal se do vězení a jeho poslední trest byl právě ten, kdy byl ve vězeňské nemocnici na Pankráci a na Pankráci strávil s Vojtou Pokošem 14 dnů v jedné místnosti, v jedné ložnici, kde byli tři, pak byli jenom dva, takže tam zůstali dva, měli mnoho času spolu mluvit. Já tady jenom zdůrazním to, že podobných svědectví, podobných vyjádření, jako uslyšíte teď, jsem uslyšel několik. Několik lidí mi nabízí skoro autentické výpovědi a pan Ulik mi řekl, že on by rád věci řekl veřejně, že rád věci případně dosvědčí u soudu, takže teď se o tom tak bavíme a rozhodli jsme se, že natočíme toto video. Já chci říct to, že samozřejmě představy lidí jsou zvláštní v tom, že si všichni myslí, že stačí, aby jeden člověk řekl, že bylo něco jinak, a soud tak okamžitě rozhodne. Bohužel v České republice justice funguje trošku jinak, ale všichni, kdo tu zkušenost máme, tak já zase nechci říct, že věznice jsou plné nevinných lidí. To ne. Ve věznicích samozřejmě je většina lidí, kteří tam patří, ale je mnoho těch, co byli odsouzeni nespravedlivě, co byli odsouzeni nesprávně. To znamená, že třeba i něco provedli, ale dostali nepřiměřené tresty, dostali tresty úplně nesmyslné a měli tam prostě velký potíže v tom vězení. A pak samozřejmě jsou lidi, kteří jsou úplně nevinní. A teď tedy jenom jsem si myslel, že tohle by bylo jako dobré na úvod tohle to všechno sdělit. A já bych teď jako pana Ulika poprosil, aby nám řekl to, co on zažil, co viděl, klidně nám může říct i jako ten průběh, jak se tam dostal, ale je to jenom na něm. Zdůrazním tady to, že je to už přes 20 let. Teď ještě vám řeknu to, že pan Ulik je 25 let člověk, který prostě má čistý trestní rejstřík, takže má výmaz, takže dá se říct, je 25 let, je to občan jako každý druhý a nemůže se na něj pohlížet tak, že je to zločinec, protože zločincem dávno není. A i podle českých zákonů by to mělo být správně tak, že by vám to nikdo neměl vyčítat, ale znám to sám na sobě. Mě pořád někdo připomíná, že jsem byl ve vězení a pan Ulik to taky samozřejmě zná, všichni to známe, jo, takže k tomu nemá cenu se vyjadřovat. Já bych byl rád teď, aby jsme zkusili se dostat v podstatě věci, proč jsme se tady sešli a proč natáčíme tohle video. Ještě řeknu teda, promiňte pane Uliku, než vás pustím ke slovu, ještě řeknu takovou zajímavost. Taková opravdu náhoda. Já když jsem byl před těmi opravdu 20 lety a více na Pankráci, omyl, na Borech, tak byl jsem jednu chvíli ubytovaný na 5. oddíle a
taková náhoda a pan Urik tam zrovna dělal chodbaře a teď mi tady před chvíličkou říká, helejte, ale já si vás pamatuju už z té doby, vy jste tam byl ubytovaný na předposlední celé nalevo a já jsem tam dělal chodbaře. Já říkám ano a za tou mojí celou už byla jenom kulturní místnost. On říká přesně, takže vidíte, že jsme tam takhle spolu byli, ani jsme se tam vlastně nějak poznali, seznámili, takže to je takový připomenutí, že ten svět je skutečně malinký. Pane Uriku, prosím, pusťte se do toho. Tak, já vás zdravím. Vrátím se k tomu pobytu v té nemocnici. Tak samozřejmě jsem byl zvědavý, jak se ta celá událost odehrála a když jsem se Vojty Bokoše ptal, kdo vlastně střílel, tak mi řekl, že pan Kajdy nestřílel, ale že neví, kdo střílel. A vrátil jsem se k tomu několikrát. Během těch 14 dnů plásnu pětkrát, šestkrát, jsem s tím zapřel debatu na tohleto téma a vždycky řekl, že pan Kajdek nestřílel, že prostě, ale že neví, kdo to bylo. To je zvláštní, že neví. Víte, ono po tom, co se to stalo v tom květnu v roce 1993, tak maminka Pokošů řekla novinářům, že stříleli policisti. A když se novináři ptali, jako, jak to ví, tak ona řekla, no já jsem byla za synem nemocnice a oni mi to řekli. A to platilo někdy do října, to znamená od května do října to platilo. A v říjnu pak najednou přišel Vojta Pokoš teda s informací, že jsem měl střílet já. Jo. Tak jenom taková zajímavost, že teda vy jste to s ním zažil a já jsem tohleto slyšel už několikrát od různých lidí. A teda vám Vojta řekl, že neví, ale že teda potvrdil znova nebo zopakoval znova, že já ne. Že jo. Takže jsem zvědavý, jako, co vám řekl dál jako k tomu. Jo. To by mě docela zajímalo, proč to takhle bylo. No a on mi řekl, ještě navíc mi prozradil, že mu plzeňská policie slíbila, že mu zastaví trestní stíhání, anebo nějak upraví to, že čeká trest ještě za loupežní přepadení. Ano, oni byli jako s bratrem a s tím Štefanem Jandou de facto stíhání za loupež. Jo, ale protože ti druzí dva jmenovaní nepřežili, že jo, takže vlastně byl ten Vojta stíhaný sám. Takhle to bylo. A říká mi, no, že prostě výměnou za to, že označí Kajínka jako střelce. No, a tak jsem říkal, no a tady říká, že nestřílel. Říkám, to říkám jenom tobě. Aha. A on to řekl několika lidem, no, jo? Protože no, vy nejste první, kdo mi tohle to říká. Já jsem, on to říkal několika lidem ve vězení, on to říkal několika lidem venku, dokonce existovalo u soudu jedno svědectví, potom když byl jeden takový pokus, byl tam návrh na povolení obnovy řízení, tak tam byl jeden svědek, který říká, já se s Vojtou znám, on mi tady v civilu, kde jsme se spolu scházeli, tak mi to říkal, že to tak nebylo, že a tak dále. Ale prostě ten soudce to nechtěl slyšet. Takže tohleto je samozřejmě pro lidi, kteří nemají zkušenost s justicí, nemají zkušenost s celým tím aparátem a tím systémem, tak oni mi říkají, ale přece stačí, když vám ti lidé potvrdí, že s tím Vojtovou se sešli a on jim to říkal. Já říkám, no, uvidíme, co z toho vznikne dál, ale já jsem strašně moc rád, že tady pan Urik vám říká to, co jsem slyšel, jak říkám, několikrát. Jo. Teď jde o to, že Vojta Pokoš skutečně po svědectví, které u soudu proběhlo a kdy já jsem byl odsouzen na doživotí, tak Vojta Pokoš byl vlastně jediný svědek, který na mě ukázal a řekl, to je člověk, který ho poznávám, že střílel. Všechna ostatní svědectví, která tam proběhla u toho soudu, tak ty lidé, všichni, kteří něco viděli, tak na mě ukázali a řekli, tenhle to nebyl. A je to zvláštní, pan soudce Polák tenkrát to vyhodnotil tak, že řekl, všichni ostatní svědci se mýlí, my věříme Vojtovi Pokošovi, protože to je člověk z etnika, které jako my máme to ověřené, on by prostě nelhal, když je tady jeho matka, takže on by před vlastní matkou nelhal, proto my mu věříme. A bylo takový zvláštní, že on říkal tenkrát, jako pan soudce říká, my sice víme, že Vojta Pokoš si vymýšlí, on se vyvinuje ze své trestné činnosti, takže z 80%, co říká, tak mu soud nevěří, ale těch 20%, kdy mluví o panu Kajínkovi, tam by mu věříme. Jo, a to, já nevím, co na to víc říct, řeknu jenom už takovou perličku k tomu, když jsem přijel tenkrát do Valdic a na Mírov, tak všude, kam jsem přišel, tak ti ředitelé věznic na mě koukali a říkali, víte, oni si z nás dělají srandu.
my tady pracujeme s těmito lidmi jako celý život a víme, že pro ně je čest obelhat bílého gádžu. Mm. A gádžu soudce, to je dvojnásobná čest. To ještě dostal od maminky pochvalu, že ho obelhal. Já to nechci nějak znehodnocovat, nechci to nějak zkazovat. Jo? Já mu říkám jenom vždycky celou dobu, co tento případ kolem něj, cokoliv říkám a cokoliv říkám o dalších lidech. Vždycky říkám, tady zveřejňuji to, co jsem viděl, slyšel. Nic jiného, co mi ty lidi řekli. Já nemám důvod si něco vymýšlet. Vždycky jsem říkal, pokud si já něco vymyslím, tak je strašně jednoduchý, aby někdo dokázal, že si vymýšlím a v ten moment mi nebude věřit vůbec nikdo nic. Takže když já řeknu něco o tom, co se odehrálo v soudní síni, tak je to lehce dohledatelný, je to tam zaznamenaný, je to o tom zápis, je to záznam zvukový a tak dál. Takže když já řeknu, v soudní síni se odehrálo to a to, tak ještě nikdy nikdo nemohl říct, není to pravda, protože se to dá lehce dokázat. A takhle to je úplně se vším. Teď, pane Ulriku, promiňte, puste se do toho, jestli chcete ještě něco k tomu dodat. Teď se mě ještě zaráží, protože u Romu je to tak, že mámě se nelže. Mámě se prostě nelže. Jasně. Jo. A proč teda paní Vokošová šla a řekla, že jí si řekl, že to byli policajti? Proč neřekl, že to byl pan Gajdek? No protože v té době prostě bratři Vokošové oba byli přesvědčeni, že zatím byli policisté. Jediná varianta není, že jo? Jo, jinak se to nedá vysvětlit. To jste přesně se to odhadnul, nebo přesně se to teďkom vyjádřil. Tak to tam bylo, že jo. A oni to postavili tak, že prostě po několika měsících najednou Vojtovi ukázali údajně policisté moji fotku, u toho zase nebyli žádní advokáti, nikdo u toho nebyl, jo. A ukázali prej Vojtovi moji fotku a on měl říct, tak tady ho máte, co ještě chcete víc, jako jo. Něco v tom smyslu. Ale jak to je doopravdy, samozřejmě já to taky nevím, jo. Já mám ty věci všechny zprostředkované, říkám znova, videa o mém případu vlastně jsem za celou dobu netočil a netočím. Já jsem udělal dokument Já Kajínek, tam jsem se k tomu nějak vyjádřil, nějakým věcem. Samozřejmě existuje film Kajínek, kde zase to je ale autorská určitá licence. Ten film taky je ze 70% je pravdivý, 30% je prostě skutečně ta licence to, aby ten film byl nějak zajímavý. Ale můžu vám tady říct, že realita byla ještě mnohem a mnohem horší. Tady bychom vám mohli s panem Ulrikem vykládat o tom, co jsme zažili ve vězení, jaké hrůzy a samozřejmě všichni budou křičet, to není pravda, ve vězení to musí jít podle zákona, že jo. Ale my jsme zažili prostě věci, které jsou nezdělitelné. Lidem, kteří to neznají, kteří nechápou, o co běží. Zrovna jsme si před chvíli vykládali, jak pana Ulrika kdysi za Komančů, jak státní bezpečnost ho opravdu jako likvidovala úplně pro hlouposti, pro nesmysly. Jo. A my to všechno víme, zažili jsme to, viděli jsme to, ale dneska je jiná doba, dneska je to celý posunutý někam jinam, ale víme, o čem se tady bavíme. Dneska se lidi možná bojí víc než za komunistů, což je strašný teda, jo. No, což je fakt strašný. Někteří lidi mi říkají, hele, my bychom ti něco dosvědčili, ale my se bojíme, že nás přijede auto, a, takže s tím se setkávám dodnes. Jo. Takže, když to uzavřeme, tady je prostě takové svědectví, kdy pan Ulrik byl prostě s Vojtou Vokošem 14 dnů v jedné místnosti, aby se tomu rozuměli, na Pankráci ve vězeňské nemocnici jsou ty lidi zavřený tam taky, nikam nemůžou se pohybovat, jsou prostě zavřený v jedné ložnici. Jo. Takže tam spolu ten čas skutečně tráví, s nikým jiným tam nejsou. Takhle to bylo, předpokládám. Bylo předpokládám, že tak to bylo i s váma, že jo. A já to nebudu už dál víc natahovat. Chtěl byste, pane Ulriku, k tomu cokoliv jiného? Víte co vlastně? Vy jste mi říkal o tom, že když potom vlastně jste zjistil, že prezident Zeman mi chce udělit milost, tak jste viděl rozhovor s Vojtěchem Vokošem, kde říkal, že se mě najednou strašně bojí, abyste mu tamhle to nějak reagoval, že byste ještě to řekl divákům, jestli byste se k tomu vyjádřil. A jestli nechcete, nemusíte. Tak po zhlídnutí Vokošovo příspěvku na Facebooku jsem mu napsal, proč si vymýšlí. A že si moc dobře pamatuju, že mám dobrou paměť, co mi řekl na Pankráci v nemocnici. Jo, protože my jsme spolu telefonovali s panem Ulrikem, aby se tomu rozuměli, tak pan Ulrik mi to jako říkal, jako jak si to, jak, jo, co se stalo, odehrálo a jak na to reagoval. A říkal jste, že teda odezva nebyla žádná, jo, jenom že jste teda na to takhle vyreagoval, že proč říká teď tohle, když předtím říkal tamto.
A já bych to už víc ani nenatahoval. Já jsem si říkal jenom, že by bylo dobré, aby jsme jedno takovéhle video natočili. Jo. Prostě, víte, mě oslovilo mnoho lidí, já jsem kdysi udělal takovou výzvu, že zaplatím peníze za to, když mi někdo pomůže, když někdo přijde opravdu s důkazem, který zvrátí celý ten současný stav. A samozřejmě ta výzva platí, pořád ta výzva platí, když to bude tak, že svědectví, která zazní u soudu, rozhodnou o zrušení mého odsouzení původního, tak samozřejmě jako zaplatím odměnu tomu, kdo řekne pravdu. Nic víc, já rozhodně, znova opakuju, nechci, aby nic někdo vymýšlel, aby někdo lhal. To je k ničemu, jo? To prostě nemá smysl. Ale ten, kdo řekne pravdu, a ta pravda bude znamenat, že můj rozsudek, který je momentálně stále na doživotí, se změní, protože ta realita je prostě jiná, tak samozřejmě platí i tato moje nabídka. Pane Udyku, já vám strašně moc děkuju. Jsem rád, že jsme se mohli setkat a doufám, že třeba nakonec dojde k tomu, že proběhne soud a třeba se ještě uvidíme v soudní síni. A tam tentokrát, tam, že víte, já jsem tam vždycky byl svázaný řetězama, vždycky kolem mě všelijaká ostraha, tak teď by bylo fajn, kdybych tam mohl přijít jako svobodný člověk a kdybych mohl odejít s nějakým jiným rozsudkem, než který je stávající. Takže něco pro to ještě uděláme. Moc vám děkuju. Diváky zdravíme. Doufáme, že jsme vás trošku potěšili. Některé určitě ne. Ale říkal jsem si, že by bylo dobré, abyste takovéto jedno svědectví, kterých je i více, tak abyste si ho tady mohli poslechnout a mohli jste to vidět. Přejeme vám pěkný den. Naschle. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr a zvoneček. Těším se u dalšího videa.